všichni, zdravím vás u dnešního videa. A dneska si dáme pár novinek Berryem. Jednou už jsme ho tady měli na kanále, takže já vám to zase hodím tady do ička. A rovnou se na to vrhneme, uděláme s tím líčení, budeme si říkat, jak to funguje, jak se to na mě tváří. Takže Berryem, děkuju za zaslání balíčku. Jenom jsem vám chtěla říct, že chybí tam jedna věc na obočí, takže tu si doufám zkusíme, až ji doplní na skladní, protože ta byla taky v novinkách, je to ten tenoučkej fix na vyplňování jenom těch čárek, který já vlastně od žádné firmy doma ještě nemám a chtěla jsem ho vyzkoušet, takže snad si ho ukážeme a doplníme ho v budoucnu. A jako první si vezmu tady ten Pixie Skin Blaring Beauty Elixir Berryem, nádherný zase flakónek. Víte, že mám děsně ráda tu unicorní verzi, tu fialovou, používám ji ráda pod make-up. A tohle to mě nadchlo, že by to mělo jakoby i trošku jako dělat ten blur efekt na ty pory nebo tak. Tak uvidíme, jestli je to úplně jiný, jakou to má konzistenci. A jdu to nanést. Konzistenci je to úplně jiný. Tam to bylo takový jako průhlednej, narůžovělej, takovej jako lehký balzámek, nebo sérum spíš, bych řekla až. A ono to myslím bylo i elixír sérum. A tohle to jakový hutnější. Já to takhle fakt dám vložně na pleť, jak to je fakt na těch videích, protože mám pocit, abych si to nedala víc do rukou, než do pleti, kam to potřebuju. Takže takhle naťupkám. Je teda pravda, že to trošku funguje, to kapátko tady s tím produktem jako to DM-kový na vitamin C, který máme hodně oblíbený, ale vadí nám u toho, jak to jde blbě tím kapátkem nabrat. Takže možná to mohlo být trošku vodovější, aby se to líp vytáhlo, ale lepká to na pleti a důležitý je teda, co ten produkt udělá jako podklad. Přijde mi, že lepší by teda byla na takový produkt pumpička, ale já chápu zase, že to je jejich takovej, nevím, takovej, že to poznáte, že to je Berryem, že to je takový jejich jako signature mi přijde trošku produkt, takže chápu, že to dávají do těch flakonků, které jsou teda fakt nádherný. A musím říct, že to lepká a uvidíme, jak to bude s make-upem. Tak musím říct, že nádherně vypadá finish, jakoby kombinace toho balzámkového make-upu tady na tom elixíru, nebo na té prostě jejich bázi, takže nemám s tím absolutně žádný problém, nějak to se neodděluje, krásně to na tom dělá sametový finish, celkově ta pleť vypadá skoro nenamalovaná, jenom sjednocená, což mám ráda, a jo, takže zatím za mě dobrý podklad, uvidíme ještě, jak bude pracovat s těma dalšíma věcma, ale zatím super. Tak jo, to zapudrovaný, uděláme obočí. Já si beru teda z minulého balíčku tady tu Brow Wand, kterou pořád teda používám, beru si ji hodně spíš jako i na cestovní účely, protože tam má rovnou ten gelík. Musím říct, že je na mě dost intenzivní a musí se s ní celkem opatrně, ale ten efekt pak drží a je to hezký celý den. Stupil se mi samozřejmě tady ten trouhelníček, který byl tak precizní na začátku, ale pak si prostě zvyknete na to používat to takový, jak to je. Ta tuška je fakt intenzivní a maluje hezky, není ani moc jako krémová, ani moc tuhá, je přesně něco mezi, takže musíte akorát opatrně, abyste si to nezmalovali nějak moc. A začínám vždycky koncem obočí, kde to může být intenzivněji jako vydefinovaný a pak teprve až na ty vnitřky. Tak, je to samozřejmě potřeba vždycky pročísnout, je to tak jako se propojí a je to takový přirozenější. Vždycky to vypadá líp. A doufám teda, že si budeme mít možnost vyzkoušet i ten tenkej fix v nějakém dalším videu zkoušecím, protože to mě fakt hodně zajímá. A já ještě zafixuju druhou stranou, to je ten gelík a ten taky bacha. Ten kartáček celkem to může i mazat mimo obočí, takže fakt s tím opatrně, ale jak říkám, zase je to produkt, který to krásně pročísne, když to děláte opatrně. Dodá tomu tu strukturu těch loupků a pak to pěkně fakt drží na místě. Takže akorát to nechce úplně jako šup šup rychle a tlačit na to a chce
Co to jemně? Obočí dan. No a teď by to chtělo tu tvář trošku nějak modelovat a na to jsem si vybrala, protože minule jsem si vybrala tady tu paletku vlastně, kde je všechno, i tvářenka, bronzer, rozjasňovač, ale tentokrát jsem teda nechtěla multifunkční paletku, i když jsem měla možnost, tak jsem si vybrala tady ten Heatwave Tropical Powder Bronzer Berryem. Je to krásně takhle v té krabičce. Není tam zrcátko, což je první, čeho jsem si všimla, a pak jsem se hned začetla a píšou tam právě: máme rádi make-up, ale máme rádi i naši planetu a tu máme rádi víc. Takže jsme vyndali zrcátka ve všech paletkách, aby byly vlastně ty obaly jako recycling, aby se daly recyklovat. Takže proto tam nejsou zrcátka, to znamená, nebudu si ji určitě brát jako nějakou cestovní, i když šlo by to, jako že si to chytnete takhle, že jo, s nějakým zrcátkem. Asi by to nebyl problém a tady by dokonce i hezky drželo, kdybyste si tam nějaký čtvereček zrcátko opřeli. Takže přijde mi to jako fajn a je to strašně hezký, ta paletka. Takže jdeme bronzovat. A já si na to vezmu tady ten oblíbený mega štětec. Takže takhle ho v tom jako namáčím. A protože nechci, abych to měla na tom obličeji moc intenzivní, tak udělám věc, kterou jsem viděla teď v posledním Sephora živým vysílání na Instagramu. A tam jejich make-up artistka to takhle, ona říkala, že to zahřívá, myslím, ten bronzer. A dělá to i s tvářenkou a musím říct, že efekt na pleti je úplně parádní. Takže to takhle jako zahřeju, jak to dělala ona. Pak už je to takový celý jemnější. Až to není vidět skoro. Minule, když jsem to dělala, jsem to asi... Ale jo, je to vidět v tom náhledu, jo. Takže trošku víc tam přidám z té paletky a jedu. Že ten štětec, to je prostě paráda. Já to fakt mám ráda. Tak... naberu, vojedu, možná jsem to v té dlaně otřela už moc. Ale musím říct, že to fakt zjemní ten produkt, i když máte třeba nějakou mega výraznou tvářenku nebo bronzer, který vám vyloženě nesedí barevně, tak tohle je dobré jako styl. I když teda potom máte ty dlaně zapráskaný. A tím stejným bronzerem samozřejmě sjedu i nos. Já jenom bych to chtěla asi uvést nějak, protože to vidíte u mě, že to konturuju ty nosy, nos, levé videích nosy, ale já to nedělám jako, že bych si nějak úplně extrémně třeba upravit tvary, když líbí se mi, když to má trošku ty kontury. Ale mně se líbí, že se pak ten bronzer propojí jako se zbytkem tváře, že ten nos nezůstane tak bílej, takže já bych to jako dělala, nemyslím si, že mám špatný tvar nosu a nemám z něj jako jakýkoliv komplexy z jeho tvaru nebo něco. Jsem s ním úplně v pohodě, mám ho ráda takový, jaký je, ale přijde mi, že když se to právě hezky propojí, pak i tady s tím očním obloukem a celý ten nos tady trochu třeba, tak prostě dostane ta tvář takovou celostvou jednotnou, nabronzovanou a tvarovou hlavně i definici, že to není jenom o tom, že si chcete změnit nějaký tvar na sobě konturováním nebo tak. Přijde mi prostě dobrý ten bronzer dát i k tomu nosu. A teď už jsou před náma dva poslední produkty, co tady mám na vyzkoušení z novinek a jedno z nich je tady ta Nude and Neutral, já znám tady. Tak, neutrální paletka Subtle Eyeshadow Palette by Berryem. Strašně se mi líbí ten obál, je krásný. Asi se divíte, proč jsem si objednala neutrální paletku, ale já těch duhových barevných a tak mám teď tolik za poslední sezónu, že zkrátka jsem měla chuť něco takového zkusit a říkala jsem si, že by to mohlo být dobrý vzhledem k kvalitě stínu, který jsem zvyklá, že mají dobrý. A zase, miluju planetu, není tady zrcátko a ten obal je krásně tvrdý a vůbec líbí se mi jako ten detail toho, že se to takhle zavře celý. Jo, že to není jenom zaklapovací na magnet, zase to je trošku jiný a nemusí ho tam dávat ten magnet tím pádem, že jo. Takže paletka je nádherná a já se s ní zkusím nějak hezky upravit.
Skvaletku jsem teďka jako prozkoušela a chtěla jsem ještě lehce poprášit tady tím body glitter. Jasně, musí to být označený jako body, protože třpitky kolem očí prostě jsou nebezpečný. Tady ty jsou řezaný kulatě, je to vidět. A je to party time, nádherná směska třpitek, vlastně takových zlatavo, šampaň, růžovoučky. Já už jsem je zkoušela právě minule na Beriem a je to přímo Beriem, tak jsem si říkala, že to ještě doplním. A tentokrát nechci ani dělat výrazně třpitivý koutky, ani to nějak zatřpitit celý nahoře, ale jenom to tak lehce poprášit, aby sem tam to probliklo, když mrknu. Já chci, abyste viděli ten efekt. Tady jsou ty poprášení. Tady ne. Já to vidím krásně. Doufám, že to vytahuje jako i tady to světlo. Protože je to takový jak závoj třpitek, ale nic úplně šílenýho, jenom takový jemný, krásný. Tak, to je pro mě takový dokonalý nude make-up. I teplej se dá říct, jako hodně teplej, a celkově musím říct, že s paletkou se dělalo skvěle, a když vlastně nešahla jsem asi jenom do dvou, možná celkem do tří odstínů, ale počítám, že to bude podobný. A takže tyhle ty hodně třpitivý, strašně krémový, fakt příjemný, krásně úplně máslový na tom víčku. Ty matný jsou prášivější, ale oklepete štětec, blendíte, nedělá to ostrůvky, není to suchý ten stín. Blendí se krásně do sebe, je to sytý, barvy podle mě zvolený nádherně. Jsou tady právě, že jde udělat úplně studený look i úplně teplý look tady s tou paletkou. Takže jako za mě je nádherná, pokud máte rádi nude od stíny nebo někdo ve vašem okolí a chcete mu třeba udělat radost, tak tahle mi přijde jak kvalitní, tak pěkná. A i to ekologické jako myšlení zatím, celkově si myslím, že to je hezký, velice hezký produkt. Já bych ještě přece jenom vzala úplně do vnitřního koutku tady tenhle ten stín. Projasňuje to nádherně. Tak ještě než se vrhnu na řasy, tak bych dodělala teda zbytek tváře tady s tou původní. Ta má jak vlastně stíny, tak bronzer, rozjasňovač a tvářenku. A já to teda zkusím udělat s tímhle. Nechci žádný tvrdý linie ani tmavý barvy, jenom takový jako pěkný. Ježiš, no, to je fakt hezký. Zase to tady v té ruce takhle ojedu. Tvářenka nádhera, takže ta mi sedí krásně teda celoročně, evidentně. A teď si dáme teda rozjasňovač, ten jsem teda minule zkoušela, přišel mi dobrý na pleti, i když tady vypadá tmavej v té pánvičce, takže já ho decentně naberu. A myslím si, že by to taky mohlo klepnout, jo. On prostě se tvaří takhle tmavě v té pánvičce, ale projasňuje krásně, dáme toho malinko. Chci jenom, aby to vypadalo jako nakrémovaný ta pleť a ne diskobol. Je to dneska takový celý éterický, to líčení, krásný make-up, vidím, že úplně drží, nikam nezalízá, nikde se netrhá. Takže evidentně podklad s make-upem fungují dohromady nádherně. Já vám to pak samozřejmě ukážu ještě na blízko záběrech. Tak jo, takže nakonec i tohle se podařilo udělat přímo s Beriem a já teď ještě půjdu na řasy. A než udělám řasy, tak zafixuju tady tím dewy finish od NYXu, ten jsem si teďka oblíbila, i když je to takový poprašek, jako taková sprška, ale tím, že dělá ten dewy finish a ne matnej, tak mi to teďka vyhovuje. Tak, můžete sami mrknout na tu pleť i na čele, kde já mám nejvíc vrásek, jak to krásně vypadá hladce. Jakože je to fakt hezký, takhle. Samozřejmě je to čerství, jo, záleží, co to udělá do večera, ale tuším, že já většinou mám takovou zkušenost, že když to takhle vypadá, tak to tak prostě už vypadá, jako že se to nějak neničí jako během dne, ale dám vám tady poznámku, jestli to vydrželo hezky stejně. No. A teď by byla otázka, asi bych dala rty, než dodělám řasy. Protože tady máme Extreme Lip Plumper, já se omlouvám, ten aplikátor už je trošku špinavý, jednou jsem ho použila a měla jsem konturku. Je to XXL, prostě Lip Proof Extreme, prostě abyste měli jako nabušený ty rty, jako napufaný trošku. A už jsem ho jednou použila, takže vím, jaké je a vím, že je hodně nehned, ale po chvílce, třeba po pár minutkách nebo po minutce začne štipkat.
a štípe úplně jinak a intenzivně, než veškerý moje, co jsem zatím zkusila, tady ty produkty. Takže já už si dám ten. Ani mě nevadí, že tam zbytky korektoru, protože to vypadá celý takový nude, takže tak asi nechám rovnou. A nechám ho působit a budu vám říkat, kdy to už začíná jak moc štípkat a jestli to vůbec přijde, protože minule mě to podle mě tak 20 minut třeba působilo. A musím říct, že je krásný ten lesk a dělá tady ty takový jako pěkný, šťavnatý, nelepí vůbec. A jediný co, tak máte z něho ten pocit té vyživenosti, takže za mě prostě produkt zase, který mě přesně sedí a líbí se mi. No a teď jdem na řasy, já tady mám ještě z minula tu That's How I Roll řasenku od Benefitu, která je výborná, dobře se s ní pročesává, má takový betelný, pevný balení, má dobrý kartáček i dobrou ten efekt, protože ona dělá hlavně, myslím, že natočený a dlouhý ty řasy, takže já jedu rovnou udělat a budu se modlit, ať už nepotřebuju umělý k tomu, protože se mi nechce lepit dneska. A mám to tak jako si myslím hezky zregenerovaný a natočený ty řasy, takže by to mohlo vypadat dobře, ale uvidíme. A já mám dojem, že už je jasný, dneska lepit nebudem, necháme to tak, je to hezký. Prosím vás, to už jsem vám určitě říkala, když se vám to stane, že vám to někde blbě kápne, jako mě tady, nechat to úplně zaschnout a potom normálně něčím takovým, nebo kartáčkem na obočí, nebo něčím takovým čistým samozřejmě. To jenom se šoupnout dolů, abyste si nezničili to, co je pod tím. Tak, vypadá to krásně, jakže dořasenkuju, setřu šmouhu a ještě vám tady dám íčko, kde se můžete vydat přímo na to řasenku, když jsem ji zkoušela samostatně poprvé. Musím říct, že výhoda tyhle řasenky je v tom, že krásně fakt drží jako natočený ty řasy, že nespadnou. Tak jo, já myslím, že mám úplně hotovo a jsem děsně ráda, že nemusím lepit, protože ty řasy vypadají takhle krásně rozzářeně k těm očím, takový jako otevřený. A myslím si, že celkově se to povedlo, ten look. Tak a já už bych udělala úplně takový jenom malinkou jako rekapitulaci vyloženě těch novinek, co mi přišly teď aktuálně od Berryem. Takže začala bych tou paletkou. Ta se na mě tváří opravdu příjemně, jak funkcí, tak barvama, tak tím, jak je pěkná, taková celá decentní, jemná. A zároveň ty stíny jsou výrazný a krásný. Je vidět, že oni to mají rádi na takové té přirozenější notě a myslím si, že to bude i nádherný třeba dárek pro někoho, kdo na tady to přesně je. A já si ji rozhodně nějakou dobu ve své sbírce nechám, protože se mi líbí mít tady zastoupení takhle nude paletky. No a pak tady mám ten nádherný bronzer povedený jak obalem. Vůbec mě nevadí, že to zrcátko tam není a chápu to. Tak vlastně tím výrobkem samotným, protože ten odstín mně přijde tak krásně vybraný, že to nemůžete s ním přehnat, zároveň hezky je tu tvář jako zateplý, pokud jste i bledula, tak si myslím, že se vám bude líbit. On je tak hezky zvolený, že není ani moc studený, ani extra teplej, tak akorát a na té pleti právě, když to buď zahřejete v té dlaně, jak jsem to teda dneska dělala já, což mě strašně baví ta metoda, co jsem jí jako pochytila, tak ji aplikuju. Tak vlastně, když to nezahřete, tak bude sytější a výraznější třeba v létě. Pak tady máme tady tu podkladovou bázi, vlastně je to nějaký ten beauty elixir z té řady. Jak říkám, já miluji ty obaly, je to takový těžký, pořádný, takový jako příjemný a takový matný, jak pogumovaný, nevím, a v tomto leslí, no prostě pěkný obal. Na mě tohle hraje ve chvíli, kdy funguje i vnitřek a vnitřek tady v tom případě funguje nádherně. Já si nejsem jistá, kolik toho z toho půjde dostat. Hledám tady teďka mililitry, jestli tady píšou, nenalezla jsem, takže vám to tady doplním, kolik mililitrů to má, to určitě někde budou mít na stránce. Vodička mně přijde, že dělá opravdu krásný efekt na pleti a krásně si je jako rozumí s make-upem. Kor s tím, který jsem použila dneska. Nevím, jak to bude třeba s jinýma, to si budeme dávat update průběžně, budu to určitě ráda používat i třeba v dalších tutoriálech nebo videích, aby jsme si řekli, nebo minimálně ve spotřebováno to uvidíte a budeme si to říkat, ale každopádně pod ten lehkej, svěží, dewy, jakoby make-up, nádherně, žádný šupinky, vůbec žádný jako odloučení od té pleti, vypadá to jako sjednocená krásná pleť, nikde se to přes den nehlo, není to ve vrázkách, já jsem spokojená, dělá to, co má,
s použitím těch ostatních produktů, které já miluju. To znamená lehkej make-up, kvalitní korektor a kvalitní pudr. Tak a ještě poslední věcička, ještě teď mě to trošku štípká, už je to hodina od toho, co jsem to nandala na ty rty, takže můžu říct zodpovědně, že je to takový jako příjemný na těch rtech, je to taková jako mentolovo chili, nějaká pálivá věc, ale není to tak, že kdybych se nadechla pusou, což se mi stává u těch Catrice, tam si musím dát bacha, tak že mě to štípalo až v krku. To se naštěstí tady u toho neděje, můžu pít i normálně jako z vodu, protože piju furt vodu, tak když se mi to dostane, nebo jakkoliv bych to popsala prostě, tak neštípe to v puse, není to ničím nepříjemný a na těch rtech to prostě cítíte. Je to za mě i pěkný efekt, takový fakt přirozený, když nechcete se vůbec malovat a nic mít na těch rtech. A jenom k tomu balení já bych asi zvolila buď zabarvenou verzi, já jsem původně měla vybranou zabarvenou verzi, tady vám ji vložím, ale tu bohužel taky zrovna neměli skladem, abych vám ji mohla ukázat. A ta mě zaujala teda víc a právě i proto, že je zabarvená, nebo má minimálně zabarvený obal, já jsem ji v ruce neměla, jenom jsem ji viděla na webu. A tady u těch produktů já bych to maximálně doporučovala, protože tam prostě není hezký, když se to jako... Když to použijete na jakoukoliv další produkt, nebo i když budete mít na rtech trochu vždycky korektoru nebo něčeho, tak to zkrátka vždycky zabarví jak ten pěnový aplikátor, tak postupně i tu tekutinu vevnitř. A je to škoda, protože to působí oblencaně a jakoby nehygienicky, i když to tak třeba není a používáte to na sebe a všechno, ale pak se to tak člověk nějak ostýchá jako používat třeba dlouho takový produkt. Takže já bych doporučovala fakt to jako buď udělat už v barvě, nebo jako myslím tím nějaké průhledné, ale aspoň třeba jak byl ten, který jsem si původně vybrala, a nebo aspoň s obalem, aby jsme do toho úplně nevěděli. Já si myslím, že to je jako psychický samozřejmě, špiníme si takhle vlastně všechno, co používáme jako balzámy, ale když to není tak úplně viditelný, tak člověk má takový lepší pocit. Ale jinak teda balzám jako super, nemám mu co vytknout, pokud máte rádi tady ty, co slibují to zvětšení objemu a to štípkání, určitě bude super. Já se tady s tím lookem teda rozloučím, u dalšího videa se budu mega moc těšit, mějte se krásně, buďte zdraví a čau!